Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Tentokrát to bude zase z Brawl Stars a budu používat Sprouta. Jo, mám na něj 33 pohárků. Je to mytika. Jo, upgradenu si Sandy. A budeme pušovat solo. Pane bože, Sprout bude tak těžký. Pane bože, tak podívejte na něj. Na to, že je to měsíce. Tak ubírá jakože celkem dost. Ale já nevím. Říct hodně. O, Squeak šel za mnou a pozor, Perla mě zabije. Nebo ne? O ne, Týr. Tak, to je hrůza. To bylo, ne. Neměl jsem šanci. Ze Sproutem druhý místo. To si myslím, jako, že je celkem dobrý, no. Ona Kit. Tisíce 470. Není nějak moc, jo. Ale s tím Sproutem musíte umět, jo. Já se to teprve musím naučit. A tady? Aký můžu. Ale na středu nikdo není. Což se jako celkem divím. Takže se prostřed. Budu nejsilnější. Dělej povrchůvky, znič to. A samozřejmě ten Kit musí jít na mě, no. Ale samozřejmě to musí vyhrát. Co to mělo znamenat? Pozor, Angelovi se musíme vyhýbat. OK, hned ze začátku jsem zabil jako Angela, jo. Tak. Proč ten Angelo nešel hned na tu čistku a až potom na mě? Pozor, Gale má víc, no. Teď má ještě víc. Ha, musíš mě obejít. To se ti nikdy nepodaří. Já už vím, že tohle je ten správný směr.
který jim má ten smysl jít. To se mi líbí a každou chvíli, co tě znám, jsem si jistý, že ty jsi oblak a já tvůj rám. My jsme se hledali, až jsme se našli. Pardon za můj zpěv. Už se to nebude opakovat. Když toto natáčím, tak je nějak 20 minut. No? Co? Já jsem v pyžamu. Pardon, lidi. Neslyším. Čím to? Hej, teď jako... Ten Sprout je jako celkem dobrý. Když se ho naučíte hrát, tak rozhodně cením, jo, ale... Pokud neumíte Sproutet, tak se prostě zahrajte. Sprout není špatný brawler. Jo, jenom prostě chce se ho prostě naučit. No. Když se ho prostě naučíte, podívejte, tady zabil takhle Angela a můžu se schovávat a seberu ty powery. Počkej, mě učí. Cípne. Ty powery jsou moje, Angelo, ti říkám, jo. Hej, mám 10 powerů. On se zabil o bariéru. To je blázen. Hej, už na těch 81 pohárku máme na Sproutovi, což je jako hodně very nice. A to pozor. Nefiky. No, nevím, no. A zeptám se vás, co vám padlo z 7 megaboxů a 42 stále dropů. A to jsme projeli, no. Tak jde na to Buster, teď si... OK. Pojď. A jože.
To jsou pořád bočí. To bude -1. No. Hej, to je jako nic moc. Počkej. Tam to nebylo 81, jak jsem říkal, pohárku. To bylo rozhodně míň. Čemu to je atrik? To je -1. Říkám. Mám dát exit nebo play again? Já dám exit. 62 solidních pohárků. Hej. To není nic hroznýho. Jsem před chvílou dostal Mac, dneska Sandy, včera Sprouta a v ten stejný den mi z legendárky padala Charlie. Takže mohli bychom si pušnout ještě Charlie. Groma. OK. Bereme kolidně. Hej, zkusíme Edgushena tier 25. Tak pojď, tak pojď. Já už to vidím, jak to bude moje trápení. Hej, omlouvám se, že se budu točit, jo, ale... Tak to jinak nejde. OK, tak zabiju Dynamika. Tak to jedu, jaký bomby? To je +1. +2? OK. Měl bych si koupit na Edgushe nějaký ten skin, no jiný. Tady ten. Třeba Doktor Edgar. Ale ve hře může řeknete ne. OK. Nice. Pak se vám předem omlouvám, ale to jinak nejde. Hej, já nevím, kdo by dal Edgara na 30. Počkej, tak ten Dynamite se ani nesnaží. 5. místo. Hej, takhle to asi úplně nepůjde, kamaráde. Za kempení se taky moc omlouvám, jo. A to je týru 20. Je to už takový těžší. No tak. Úplně nevím, jestli chci tady manipulovat, no. A udělám lehký boto
Tak. Ale teď, Kite, pojď si na mě. No tak to mělo znamenat jako co? Kite. Neměl jsi mě zabít, to je +1 poha. -1, tak ty vole, tak to počkej. Hej bro. Ten Edgar je mega složitý. Už natáčím 15 minut. Čím to tady bude? Tak ne? Hej. Já? Kdybych šel... To... Tak. Víme, že Leon se nachází někde tady. No. Pane bože, co to mělo znamenat, Leone? Já mám nabitou ulti. A čumte. Tak to je -5. Říkám. To je nepříjemný, hej, já budu muset kempit. Jsem na středu. Hej, to Franka možná ani nedám. Pokud se... Hej. Můžu se točit. OK, nic. Já zalízám sem. A budu kempit. Ultinu mám. Hej, top 5. To už jsou plusové pohárky. Teď půjdu akorát jenom na Franka. Co to mělo znamenat? Tak ten Frank mě dal na 1 hit. Ale pořád to jsou plusové pohárky. Hej, já za toho Edgara kašlu na to. Potřebujeme. Co je toto? Epic Gear. Star Power. Hej, já bych si vzal možná toto, no. Potom... Gear. Toto a... Hypercharge, no. Já nikdy nevyupgrade. Edgar. Hypercharge. Čumte, co mě chybí, abych mohl hrát Rocket Diamond. Jak se to dává? Hej. Hej, jak to dáváte? Jako tak. Tak. Na ty brawlery. Na správně.
A na Clancyho chybí 35, jinak jenom na Clancyho, no. Chybí 35. OK. A počkat, já jenom se podívám, jo. Jest to. Kolik má na Sproutovi? Kde je ten Sprout? On nemá Sprouta. GG Alkan. Na Mandym. Hej, na Denmark je hodně skill, jo. Hej, mohli bychom zahrát Sandy, no. OK, úplně nevím, jestli Sandy dobrá na solo, ale tak za zkoušku nic nedáme, že? Pozor, ta Pam se bude snažit nás sundat a tady je Byron. A to je hodně blbý, no. Počkáme, jak se to vypadá. A najednou Pam nemá šanci. O, pozor, Edgar. Nevidí mě.